Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u 8. dílu ze série Tomb Raider 3. V minulém díle jsme skončili zde, což je chrám Puna. Puma nebo Puna? Jak je to? Puna. Jo, Temple of Puna. OK. Tak, doufám, že dneska to nebude takový bludiště, jako byl ten minulý díl. To nebylo úplně fajn. Tamhle jsme ještě zabíjeli nějaký jantary. 10 nábojů? To není upřímně mnoho. Tak, co my tady potřebujeme? Tady to vpravo se propadne a bude to vadit nebo ne? Koule. A to je koule jako bejk? Počkej. Jo, ono se to teďko nepropadne, jo? Tak pojď. Kurník, co ta koule? Ona nebude padat? Ne, tady se nechytíme. Raději utíkej, kdyby náhodou. Dobrý, takže jediná cesta je tady vlevo, kde jsme ještě v minule na konci dílu vystříleli tady ty domorodce. Ano, tak. No, doufám, že to má za sebou, už nemám náboje. Do tohodle. Jak jsme na tom vůbec? Co tady všechno? My už máme vlastně raketomet. Ježíš, raketomet, granátomet, to budou věci. Já si asi připravím brokovníčku. Ježíš, je jenom dva náboje. Dobrý, tak aspoň využíváme všechno, co tady je. Chlapci u sebe toho moc mít asi nebudou. Dolů. Kurňa, to byl pohled. Skrz, co jsme asi vidět nechtěli. Tak. Lékárna, to je... Ježiš, já už jsem se lékal, to byla past jenom. Ok. To není moc hezký, upřímně. Co tady budeme potřebovat? Budeme potřebovat safe. To je tutovka. Teď a utíkej. Ježíš, ale kam? Jo, pozor, ono mě to takhle sejme. No. Co tady máme dělat? Kam se můžu schovat? Dáme naproti té zavřený, takže... Utíkej. Dělej. Já se netrefím na to. Podle mě, když k tomu doběhnu, tak to zastavím. A utíkej. Musíš se jenom trefit. Tak co? Ne, nemám pravdu. Takhle to teda nefunguje. Já myslel, že se mi zastaví nějaký ty... Jasně, když do toho skočím, tak to není úplně ideál. Jak to funguje? Tak. To jsem nechtěl sebrat. Ne. Zase mě... Já to zmáčknu a stejně mě to zabije. Takže vůbec netuším, ale ještě zkusím tady jedno tlačítko vpravo. No tak dobře. Skrč se. A dodělá mě to akorát. Ale moment, co kdyby jsem se skrčil. A teď. Ne, to mi umře. Já jsem se buď to nestihl skrčit, anebo to bylo špatně. Ne, to... Ne, myslím, že to nebude fungovat.
Pak je tu ještě možnost to zkusit přeběhnout na druhou stranu. Kde se nic neotevře. Tady taky nic není. Dobře, já zkusím jít sem a dolů. Jo, hele, tady to půjde. Ne, teď umřu. Já mám dost času? Jo, počkej, hele, já to přežiju. Dolů. Au. Jo, hele, ale ono to půjde, jenom to líp načasovat. Tak pojď. Pojď sem a dolů. Zmáčkni to. Poskoč a dolů. Zase mě to řízlo. Ale ono to půjde. Po pár pokusech to třeba dáme. Ale teďkon, jasně, takže nejdřív, já si to tam uložím asi. Pojď. Nejdřív půjdeme sem a půjdeme dolů. Jo, teď to uložím. Raz, dva, tři. Tak a dolů. Tak. Dolů. Já jsem možná měl čas, ale dobrý, uloží. Počkáme si. Tak. Tak. Zmáčkni to. Takhle. A počkáme si, až to odjede a uložíme to. Dobrý. Teď, když půjdu tudy, tak teoreticky by mě to nemělo zabít, ale zabije mě to. Jak to? Víš co? Já to přeskočím, dobře. Šup sem dolů. Tak. Zmáčknout. Šup sem a dolů. Dobrý, to vychází. Nebudu riskovat, nebudu moc rychlej a počkáme si. Pojď, tak. Jeden, dva, tři, zmáčkni to. Teď se to otevře a dolů. Doufám, že mě to nezabije. Ne, ale trošku mě to řízlo a teďkon utečem. Dobrý, jsme tu. Super. Ukládám tady. Tak. Nakonec to takový zdržení nebylo, ale tohle bude asi horší. Dobře. Jo, tady je nějak moc pák. No, jsem mrtvej. Dobře, musím být rychlejší. Tohle to je občas docela poděl, protože to ovládání je fakt. Takže tam zkusíme couvnout. Tady. Dělej. Tady. Dělej. A mrtvá. To se nedá stihnout přece. Tak jo. Sem, dělej. Dělej. Jsme tu. Dá se to stihnout. Máme si velkou lékárnu, uložíme si to, ty vado, to je humus. Nevím, co je tady dole, tak tam skočíme takhle.
Jo. Nezabilo mě to, to je pozitivní. A teď konce mrtvej. Šutr, páka, dveře, chápu. Ulož a teď musíme sprintit. A pojď. A nebo naopak. Teď sprint. Pojď dál. Ne, tak ne. Ale dobrý, máme to uložený. Ale vracíme se zpátky. Takže tohle je v pohodě. Jo. Já si to uložím asi tady, ať nemusíme furt běhat k té páce. Hlavní je utíkat a utíkat celou dobu. Tady už to zatoč. Dobrý. Jsme tu. Dali jsme to. Jo, pozor, tam dole to není úplně dobrý. Tam by nás to spláchlo někam do vody. Takže fajn, že jsme tam nešli. Nazdar, chlape. Jo, oni jsou ještě za náma, mimochodem, jo. No, jeden tam je, no, takže dobrý. A tady? Super. Co mám já vůbec jinýho? Na 45, 6 jsou. Tohle, kde mám 31 nábojů. Raketomet s dvouma je na 7, jasně. A granátomet je na 8. Dobrý, no, takže asi... Brokovnice je prázdná, to je špatný, takže si dáme na záda tohle a jdeme dál. Jinak potřebuju lékárnu malou, takže tak, doufám, že se mi kabelem, že jsem kabelem nezmáčknul teda tu velkou lékárnu, ale to by nemělo být. Takže jdeme dál. Uložíme si to, když já tady potřebuji ten kabel mít nějak jinak, to je jedno. Tak. Tady dolů asi můžu skočit. Že by to bylo takhle krátký? No, myslím, že to nebude jen tak. Tady máme další. Ježíš, tam je nějaká potvora. To je nějaký trůn a on se určitě otočí a tam je nějaká potvora. Tady bude boss fight, určitě, protože tady máme další... Tady máme další... artefakt. Věštěrku. Takže to ukládám. Máme málo nábojů, no, tak uvidíme. Tak, pojď. No! To bylo rychlý. Dobře. Vypadá to, že na tebe asi použijeme nějaký trošičku těžší kalibr. Už můžu střílet? Aha. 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 Tak moment. Já nevím, jestli tě trefím. Musím být furt v pohybu. Očividně, ale vypadá to, že nějaký rány dostal. Tak. Jo, sem dolů asi spadnout nechci, jak tak koukám. Ne, sem nechceš. Sem fakt nechceš. Dobře, takže... Trošičku jinak. Musíš jít rovně a budeme skákat potom... Počkej, chci, aby si šla rovně. Takhle budeme skákat. Střelíme. Střelíme. Potřebuju osmičku. Jaha, ono to nebouchá. Nějaká ještěrka. Dobře. Já potřebuji dostat tu ještěrku. Jo, ale nechci rozhodně skočit dolů. Takže moment.
Jinak, ty rakety jsou dobrý nápad. Ovšem musíme trošičku zvolnit. Jo, tohle je chyba. Pane boss, stačí se mi otočit. Tak. Teď by to chtělo pistole. Tak, teď už to nejde. Támhle střílej. Tak. Jo, ale moment. Problém je to, že musíme hned, jakmile dostaneme tu malou potvoru, tak musíme hned dát bacha na tu velkou potvoru. Takže. Blbý je, že nemáme moc nábojů. Jo, a o mě hned mě sejme. Takže, jakmile odskočím dolů, hned do boku. Tak. Tak. Tady máš druhou. Tak, teď máš tady potvoru malou. Tak otoč se. Tak. Já umřu, hned umřu, ty vado. Já se nedokážu srovnat. Tak jinak. Zkusíme to takhle. Hned jsem mrtvej. Já nemám žádnou ochranu tady. Tak pane boss fight. Počkej, co kdybych skočil za něj, to je pravda. A to asi nebude fungovat. Tady mám fakt málo nábojů. Teď ho netrefuju. Tak. Nebudeme asi měnit zbraně, to nemá cenu. Tak. Tak. Furt skákej. Trošku se natoč. Tak. Moment. Ne, já jsem neskočil, ale už jsem byl na dobrý cestě. Dobře, jinak a líp. Tak jo. Prostě pistole. Otoč se mi, ty bastarde. Tak. Jakmile tam bude ta ještěrka... Tak. Dobrý, jsme zasažený, ale dobrý. Prostě furt skákat sem a tam. Možná trošku dopředu a dozadu. Dobrý, zatím držíme. Takhle na šikmo mám hodně prostoru, jak manévrovat. Tak, uložíme to, protože teď by to šlo. Jenom se koukni tamhle, na tamhle toho střílej.
Tak. Hlavně skákat, střílet. Střílet můžeme potom. Kolik máš životů, ty bastarde? Tak, málo. Tak, začínám umírat. A dobrý, ještě jsem si to savenul. Protože jsem poskočil trošičku dopředu, nebo blbě jsem se otočil, nebo cokoliv. A já potřebuju tam. Tak teď si udělala hovadinu, ty se otočila, to jsem vůbec nechtěl, já jsem chtěl, aby si skočila. Tak, trošku dopředu. Tak, prostě furt drž mezerník a prostě... Tak. Držet mezerník a... Jenom čudliky. Tak pojď, to musí už padnout. Kurňa! Tady budu skákat jak nána a prostě nic jiného dělat nebudu. On to prostě sem tam schytá. Jenom teďkon. Popojí dopředu. No zase jsem to... Ty vole, teď se rovnou zabila. Blbý je to, že já vždycky popojdu, nebo skáču a trošičku dozadu. Takže parchante, to bude trošku jinak, jo? Maximálně můžu zkusit, že mu ji prostě nasadím. Tak, teď si dám lékárničku. Teďkon zkusíme. Dobrý, tak ji neschytal. Zase jsem nemocnej, no, dobrý. Teďkon pozor. Ale jo, ječí. A je to tam. Je to tam, výborně. Paráda! Tak to jsem rád. To jsem sakra rád. Je to tam, takže teď koncem podívat asi na animačku. Ne, animačka nebude. A to jsem myslel, že bude. Tak není, takže jsme získali další artefakt a můžeme se podívat dál. Máme na výběr buď to Ameriku anebo Londýn. Já bych nechal Londýn nakonec, takže jdeme do Ameriky, do Nevady. Super. A tady budeme pokračovat příště. Já doufám, že se vám dnešní díl líbil. My se uvidíme, jak říkám, příštím díle, snad zítra. Já bych to měl teď stihnout točit. Tenhle ten díl natočit hned ještě teď, takže to uvidíte zítra. Nic, díky za zhlédnutí, čus bus a čágo bágo u příštích videí.